Dnešní témata. Z Kyjeva uděláme roztavenou skvrnu. Západ zvýšil nákup paliv z ruské ropy. Čína se zapojí do ruských manévrů. Ztráty Ruska při válce na Ukrajině. Hřebejk chce Haška do Senátu. Opravdu žerou kočky. Kde je armáda, když ji potřebujeme? Tají se lidé. Kalousek chce odložit volby. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Bavíme se o protikorupční kopacení. O tom, že a to orel, mám poslouchat ty lži? Kreml i přes vpád Ukrajinců do kurské oblasti odolal nutkání použít jaderné zbraně, ale trpělivost prezidenta Vladimira Putina není nekonečná. O víkendu to prohlásil místopředseda ruské bezpečnostní rady Dmitrij Medveděv, podle něhož může Moskva snadno udělat z Kyjeva obrovskou roztavenou skvrnu. Podobně se vyjádřili i další představitelé. Analýza, kterou v úterý představí Centrum pro výzkum energetiky a čistého ovzduší a Centrum pro studium demokracie, odhalila nárůst dodávek paliv vyrobených z ruské ropy do západních zemí prostřednictvím tří tureckých rafinerií. Tento obchvat sankcí, který umožňuje legální dovoz díky zpracování ruské ropy v Turecku, vedl k výraznému nárůstu obchodování s ruským palivem, uvádí americký zpravodajský server Politico. Čína a Rusko v úterý začaly společné vojenské námořní cvičení. Lodě čínské pobřežní stráže Meishan a Siushan připluly do ruského přístavu Vladivostok na Dálném východě. Po slavnostním setkání flotily jsou na programu společná cvičení i hlídky. Společné cvičení je plánováno do 20. září. Více než 10 000 kusů čítají ztráty obrněné techniky, která by měla ruské pěchotě otevřít cestu do ukrajinských měst a vesnic. Při tomto tempu ztrát by Rusko přibližně za rok mohlo přijít o schopnost zásobovat bojující armádu nezbytným množstvím techniky, upozornil server The Moscow Times, zakázaný ruskými úřady. Bývalému hokejovému brankáři Dominiku Haškovi, který kandiduje za TOP 09 do Senátu v obvodě Benešov, vyjádřil podporu režisér Jan Hřebej. Sleduju ho v posledních letech, jeho zájem o politiku, o život v naší zemi, o zahraniční politiku a zjistil jsem, že souhlasím se vším, co Dominik píše nebo veřejně říká, uvedl Hřebejk. Republikánský kandidát na prezidenta Donald Trump minulý týden v předvolební debatě s Kamalou Harrisovou prohlásil, že haičtí přistěhovalci jedí psy a kočky amerických občanů. Za tato slova sklidil kritiku a také posměch, ale podle nového průzkumu těmto informacím věří téměř polovina republikánských voličů. Bezmoc a zoufalství tak hodnotí lidé následky povodní v zasažených oblastech. Kde jsou vojáci s těžkou technikou, ptají se často. Armáda v současné době nasadila 6 vrtulníků, které evakuují obyvatele. Další nasazení je možné, nicméně podle mluvčí generálního štábu armády to má svá pravidla, vojáci musí pomoc koordinovat s hasiči. Právě ti jsou totiž v době povodní velicí složkou. V nedělní partii Terezie Tománkové na CNN Prima News se předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová a první místopředseda hnutí ANO Karel Havlíček shodli na tom, že i navzdory povodním, které nejvíc postihly Moravskoslezský kraj, ale zdaleka nejen ten, je třeba nechat proběhnout volby do krajů a 1/3 senátu. Někdejší předseda TOP 09 Miroslav Kalousek se však rozhodl v této věci jít proti proudu a doporučil volby odložit. Vyplavené i poškozené domy, prostranství plná bahna, naplaveného dřeva a kamení. Zničené silnice i chodníky. Nefunkční čistírny odpadních vod, žádná elektřina, nulový mobilní signál, vodovod bez pitné vody. Pce na Horní Opavě povodeň zasáhla natolik, že řeší jen základ bezpečí obyvatel, obnovu alespoň některé z příjezdových cest a zásobování. V úterý ráno se začala přelévat voda přes bezpečnostní přeliv rybníka Rožmberk na Třeboňsku. To bude znamenat zvýšení hladiny Lužnice. Na tuto situaci se obce a města po proudu chystají už od neděle. Nejbližší hodiny ukážou, jestli bude nutná evakuace lidí ve Veselí nad Lužnicí a dalších obcích. Pátý den povodní na střední Moravě ukázal, že protipovodňová ochrana funguje. Přestože řekou Moravou při kulminaci protékalo zhruba 330 kubíků vody za sekundu, velké části krajského města se povodně vyhnuly. Ráz na řece Odra v Ostravě je protržená, město řeší, jak ji utěsnit. Voda z ní proudí směrem na Moravskou Ostravu a přívoz zasáhnout může i Novou Ves, informoval náměstek primátora Aleš Boháč. Povodně a následné výpadky elektřiny, plynu, vody, telefonního spojení i internetu komplikují situaci řady nemocnic. Nejvíce postižených oblastech jsou některé od víkendu mimo provoz, jiné fungují v omezeném režimu, zavřely ambulance, přijímají jen akutní pacienty, odvolávají plánované operace, ruší návštěvy. Zdravotníci musí často improvizovat. Povodně už okolo říčky Bělé zažili víckrát a stejně je zase překvapila. Změnila koryto a zase si to namířila skrz domy. Jenomže tentokrát to bylo mnohem horší. V 97. se vzchopili a své domy opravili. Teď si nejsou jistí, jestli to dokážou.
Někteří voliči v Karlovarském kraji obdrželi do schránek nekompletní sady hlasovacích lístků. Podle dostupných informací tam chybí kandidátky 6 politických subjektů a některé jiné jsou zase v obálkách zřejmě dvakrát. Jedním z dotčených je hnutí místní, které to považuje za skandál. Krajský úřad situaci prověřuje a pracuje na nápravě chyby, která se podle něj stala nejspíš tiskárně. Horní a střední úseky rozvodněných toků v Česku většinou klesají. Počet míst s povodňovým stupněm za den klesl na přibližně 179, uvádí web Českého hydrometeorologického ústavu. Nejhorší situace je v Jihočeském kraji, kde 24 měřicích stanic hlásilo nejvyšší povodňový stupeň. Očekává se, že přeteče rybník Rožmberk. Bývalý americký prezident Donald Trump, který v listopadových volbách usiluje o návrat do Bílého domu, během vystoupení na akci společnosti SpaceX popsal pokus o atentát, kterému o víkendu čelil na golfovém hřišti na Floridě. Úklady o svůj život přičetl retorice svých politických nepřátel. Té, co na většině území ustaly extrémní deště, se znovu schází ústřední povodňová komise, aby vyhodnotila bilanci záplav, které zasáhly hlavně Moravskoslezský a Olomoucký kraj. Premiér Petr Fiala s dalšími ministry zamíří na postižená místa v Opavě a v Ostravě, už v pondělí byl s ministrem vnitra Vítem Rakušanem v Jeseníku. Do měsíce se stáhnou, odhaduje švédský analytik Mikael Walterson, kdy Ukrajinci přijdou o dlouho držené město Vuhledar, o které se rozbil nejeden ruský útok. Město je totiž už teď v operačním obklíčení a cesty do města se nedají dobře používat pro zásobování. Bez záložní silnice z Vuhledaru bude město pravděpodobně opuštěno za 2-4 týdny, a to i bez dalšího postupu, míní. David Pražák, poslanec hnutí ANO, ostře kritizuje ministry Víta Rakušana, Petra Hladíka a Marka Výborného za jejich chování během povodňové krize, kdy se podle něj více věnují své mediální sebeprezentaci než skutečné pomoci. Obvinuje je z toho, že situaci využívají pro vlastní politickou kampaň před krajskými volbami a zneužívají neštěstí k získání pozornosti na sociálních sítích. Regionální poslanci ANO jsou naopak kritizováni i za pomoc. Novináři mlčí, shrnuje situaci Pražák. Majitel Facebooku americká společnost Meta Platforms zakázala ruským státním médiím vysílání na své platformě. Tvrdí, že tyto stanice používaly klamavou taktiku k provádění tajných vlivových operací na internetu. S odkazem na sdělení Mety o tom informuje agentura Reuters. Očekává se, že zákaz vstoupí v platnost v několika příštích dnech. Americká pobřežní stráž zveřejnila poslední komunikaci pomocného personálu mateřské lodi s ponorkou, která se loni rozpadla na cestě k vraku Titaniku. Zemřelo tehdy všech 5 lidí na palubě. Z komunikace vychází, že posádka se těsně před havárií domnívala, že je vše v pořádku. Americké úřady budou vyslýchat svědky události a zjišťovat, zda se mohlo jednat o trestný čin. Až 72 900 korun budou moct získat lidé zasažení povodněmi ve formě dávky mimořádné okamžité pomoci. Žádat o ně lze na úřadech práce nebo přes web. Lidem je ode dneška mají také vyplácet přímo v terénu pracovníci, kteří budou vyjíždět do postižených oblastí. Záplavy v Rakousku mají už 4 oběti. Ano, bylo ve spolkové zemi Dolní Rakousy kvůli vodě nedostupných 26 lokalit a v zemi byla přerušena kampaň před parlamentními volbami. V Polsku je nejhorší situace ve městě Nisa, kde obyvatelé pomáhají hasičům zpevnit poškozené protipovodňové hráze. V Sasku stoupá hladina Labe, na jihu Slovenska bude ještě stoupat hladina Dunaje. Kriminalisté navrhli obžalovat 35-letého muže z Hradce Králové, který v loňském roce plánoval 3 vraždy. První oběť uhořela při úmyslném zapálení domu, druhé se podařilo při útoku nožem uniknout. Policie recidivistu nově obvinila také z týrání zvířat, poškození cizí věci a krádeže. Hrozí mu výjimečný trest. Ursula von der Leyenová oznámila složení nové Evropské komise. Bude v ní 11 žen a bude mít 6 výkonných místopředsedů, z toho 4 ženy. Český ministr průmyslu Jozef Síkela bude eurokomisařem pro mezinárodní partnerství. Šéfka unijní exekutivy to v úterý oznámila na tiskové konferenci ve Štrasburku. V úterý ráno se otevřely dveře Vladislavského sálu Pražského sálu a na výstavu českých korunovačních klenotů dorazili první návštěvníci. Kromě Čechů byli mezi prvními třeba i turisté z Asie. Výstava potrvá do konce září. Vážné problémy s dodávkami potravin už na konci roku varuje vládu hospodářská komora ČR před důsledky administrativní zátěže nařízení Evropské unie o dovozu a vývozu surovin a výrobků spojených s odlesňováním a znehodnocováním lesů. Podniky budou muset hlásit přesné informace o původu surovin, což je může stát mnoho času i peněz. Nařízení by mělo pro střední a velké podniky vejít v platnost 30. prosince. Povodeň o víkendu zničila základní školu Česká Ves na Jesenicku. Neproudila chodbami do výšky 2 metrů, zbylo tu jen bahno a spoušť. Od středy začínáme s dobrovolníky uklízet, budeme rádi, když přijdete, vzkazuje ředitel školy Filip Werm. Ona zaplavila celé přízemí, zničila nábytek, hřiště i školní zahradu.
Jedním z nejpostiženějších míst v ČR povodněmi je Krnov, který byl 2 dny odříznut od zbytku republiky. Bez vody, bez elektřiny a bez internetu. Život ve městě se pomalu rozbíhá, ale jak v reportážích, tak na sociálních sítích je viditelná frustrace obyvatel. Koncert Taylor Swift byl na delší dobu posledním, který se na známém madridském stadionu Santiago Bernabéu odehrál. Domovský stánek Realu Madrid, který je označován za nejmodernější současný stadion a jeho 6 let trvající rekonstrukce stála závratných 43 miliard korun, totiž nesplňuje hlukové normy. Navíc je kolaudován jen pro fotbal. Príspevok 5000 eur je schválený, štát láka nových policajtov a záchranárov, chce zvrátiť sa personálnu krízu. Na dočasný náborový príspevok bude mať nárok len ten príslušník, ktorý je v danom období prijatý do pomeru prvýkrát. České korunovační klenoty, které jsou od úterý vystaveny ve Vladislavském sále Pražského hradu, první den vidělo 2801 návštěvníků, při loňském vystavení to bylo skoro 4200. Lidé však stejně ve frontě stáli od brzkého rána, první zájemce už od 3 hodiny 15 minut. Výstava potrvá do konce září a je možné ji zhlédnout zdarma. Ruský jaderný polygon na souostroví Nová Země je kdykoliv připraven znovu začít s jadernými testy, pokud k tomu z Moskvy přijde rozkaz. Byl to velitel tohoto prostoru. Moskva nepodnikla test jaderných zbraní od roku 1990. Ruský diktátor Vladimir Putin by ho však podle některých analytiků mohl nařídit, aby odstrašil Západ. A to pokud ten umožní používat Ukrajině své zbraně k útokům v ruském týlu. S peněžitým trestem ve výši 15 000 korun odešel od městského soudu v Plzni 52-letý Otto Brejcha za diskusní příspěvek pod článkem na jednom z krimi webů. Zastřelit zetem. A hodit do řeky napsal loni v květnu v diskusi pod článkem o tom, že byl zadržen Ukrajinec podezřelý ze znásilnění 15-leté dívky. Do díže na kynutí těsta spadl v sobotu v noci v pekárně na Hradecku 37-letý muž, když z nádoby lovil zubní protézu. A do asi 2 metry hluboké díže přestál bez zranění. Policisté muži v dechu naměřili téměř 2,7 promile alkoholu. O ničivých povodních v České republice, Polsku, Rakousku a dalších státech střední a jihovýchodní Evropy píší i světová média. Zpráva o katastrofálních záplavách je na hlavní stránce serveru BBC News i dalších významných médií. Kromě působivých fotografií upozorňují média, že četnost extrémních výkyvů počasí mohou zvyšovat klimatické změny. V roce 2008 si obec Nové Heřminovy v referendu odsouhlasila boj proti přehradě, která má chránit oblast proti povodni, ale vznikla by na části obce. Je rok 2024 a přehrada pořád nikde. Přitom by podle některých politiků rozhodně pomohla. Když tak sledují zprávy o tom, jak je zatopený Zátor, Brantice, Krnov, Opava, myslím na hrdiný boj starosty Drobného proti přehradě v Nových Heřminově. Nebýt nekonečných průtahů a protiakcí, možná už dnes přehrada mohla sloužit a tisíce lidí a milionové majetky by nebyly v ohrožení, vzkázala například bývalá senátorka Liana Janáčková. Od nepolitiků se ozvaly horší věci. Snažil se verbovat Afgánce pro Ukrajinu, chtěl vypálit Kreml a objevil se v propagačním videu. To je asi to nejkřiklavější, co je známo o Rianu Wesley Roadhovi, který byl zadržen, protože se schovával s puškou ve křoví u golfového hřiště, kde právě hrál golf prezidentský kandidát Donald Trump. 58-letý Američan toho má ale na kontě více. Mimo jiné i střet s policií. Ekonomka a kandidátka do Senátu za Svobodné na Praze 4, Markéta Šichtařová, se ostře vymezila proti současné podobě inkluze ve školství. V rozhovoru pro pořad Co na to vaše peněženka na CNN Prima News označila inkluzi za neúspěšný projekt, který zbytečně zatěžuje jak státní rozpočet, tak vzdělávací systém a ubližuje nejen handicapovaným, ale i talentovaným dětem. Podle Šichtařové by zrušení tohoto projektu přineslo významné úspory. Washingtonský institut pro studium války přišel s odhadem, kdy Rusko ukončí agresi proti Ukrajině. Ví se tak stane do roku 2026. Zatím se však na Ukrajině dál intenzivně bojuje. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský prozradil, že Rusko stále podniká na 100 útoků denně v různých částech Ukrajiny. Jeden z bratrů bývalé populární skupiny Jackson 5, Tito Jackson, zemřel ve věku 70 let. Informovala o tom agentura AP s odvoláním na sdělení rodiny. Tito patřil k významné hudební rodině, byl třetím z 9 Jacksonových dětí, mezi něž patří i světové superhvězdy Michael Jackson a Janet Jacksonová. Dva muži zemřeli ve svých domech při záplavách v Dolních Rakousích, uvádí policie. Počet obětí současných povodní v Rakousku tak vzrostl na 3. Ve Varšavě kvůli záplavám mimořádně zasedla polská vláda. Situace je velmi vážná především v Dolnoslezském vojvodství na jihu země. Hladiny Moravy a Dunaje na západě Slovenska stále stoupají, Dunaj v Bratislavě může kulminovat odpoledne. České potravinářské firmy reagují na extrémní srážky a povodně, které v posledních dnech postihly některé regiony.
Společnosti jako Coca-Cola, Matony, Nestlé či Penam posílají nebo budou posílat stovky palet balené vody, potravin a dalších produktů do zasažených oblastí. O iniciativě informovala Potravinářská komora ČR. Cele zbytečně uhynula ve farmaparku u Dobřan na Plzeňsku dvě zvířata. Vlkanu a velbloudici dal nezodpovědný návštěvníku své svačiny. Zvířata pak umírala ve velkých bolestech. Škody po povodniach budú vysoké. Desivý odhad pre Bratislavský kraj. Bude to viac ako 1 000 000 eur, hovorí Droba. Keď sme sa pozreli len na Malinovský park, Stupavský park, domov sociálnych služieb a škody na budovách škôl, tak veľmi skromný odhad je, že bude presiahnutý 1 000 000 eur, povedal Droba. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Ahoj! Ty bechyňský zvony, to jsou hodný zvony, to jsou zvony slad celá. A dost.